Dobrý den, děkuji za představení. Andrea Krobáčová jméno mé. V tomto příspěvku se budu zabývat přehledem strategie a služeb, které v souvislosti s bezpečností CESnet nabízí směrem do e-infrastruktury a kterými se zabývá také ve vztahu k e-infrastruktuře. Já děkuji svým dvěma předřečníkům, kolegovi Košňarovi a kolegovi Kořenkovi, kteří mi tady hezky připravili půdu, protože jeden z nich udělal to nezbytné antré na téma, jak vlastně vypadá e-infrastruktura CESnet z toho síťového pohledu, a druhý pohovořil vlastně o tom, co děláme v oblasti výzkumu na poli bezpečnosti. Já se zabývám více tou operativní bezpečností spolu se svým oddělením a vlastně oba dva tyto předchozí celky mi k tomu připravují vhodnou živnou půdu. Celkově se vlastně dá říct, že ta symbioza výzkumu a provozu v oblasti bezpečnosti je ve sdružení CESnet velmi silná. Snažila jsem se to vyjádřit tímto motem na tomto slajdu, kdy vlastně to vnímáme tak, že výzkumně se začínáme zabývat věcma, které nás pálí v provozu, a naopak věci, které jsou výsledkem výzkumu a vývoje, vracíme zpátky do provozu, takže vlastně jedno stimuluje druhé a snažíme se nevyrábět věci jenom do kapsy nebo jenom proto, aby jsme někde nahnali nějaké rivové body, ale aby opravdu sloužili k něčemu, dokázali jsme je využít při správě a ochraně e-infrastruktury a dokázali jsme naopak z té e-infrastruktury těžit pro podporu toho výzkumu a vývoje, protože ona sama o sobě vlastně představuje skvělé prostředí, kde všechny ty nástroje, služby a technologie pro vlastně vytváření a dosahování bezpečnosti můžeme testovat, můžeme designovat a můžeme provozovat. A zároveň vlastně je pak můžeme v nějaké podobě nabízet i připojeným organizacím. Což je vlastně takové to první poselství té mojí prezentace. Kolega Tomáš Košňar tady mluvil o tom, jakým způsobem provádíme monitoring v e-infrastruktuře CESnet, že je založený na souvislém, plošném, systematickém sledování na bázi IP toků, NetFlow, IPFix, SNMP monitoring, kde vlastně dosahujeme tím to, že ta e-infrastruktura je silně dohlížená, je pod kontrolou, víme, co se v ní děje, víme, co se nám děje na perimetru, víme, co se děje na páteři, víme, co se děje na hranách připojených sítích, dokážeme reagovat na to, když se tam začíná dít nějaká nepravost nebo nějaká anomálie. Tady tyhle ty nástroje, třeba z rodiny FTAS, G3, nebo i z rodiny těch sond, o kterých mluvil Honza Kořenek, byly primárně vyvíjené právě pro správu infrastruktury, ale dospěly nám do stavu, kdy jsme schopni vlastně deriváty těchto technologií nabídnout jako služby připojeným organizacím. To znamená, každá organizace od nás může získat jednu z těchto špičkových služeb na bázi monitoringu NetFlow v podobě systému FTAS nebo na bázi SNMP monitoringu u služby G3, kterou jsme schopni ve spolupráci s tou organizací nadizajnovat na míru, přizpůsobit ty detekční mechanismy tomu, co ta organizace potřebuje vzhledem ke svému provozu. Další takovou vrstvou těch bezpečnostních nástrojů jsou systémy, pomocí kterých dosahujeme vlastně sběru dat a informací z bezpečnostních nástrojů, které se dají souhrnně označit jako bezpečnostní události, bezpečnostní incidenty, hrozby a tak dále. Vlastně snahou těch systémů Varden a Mentat je dosáhnout na co největší množství těchto dat, které generují bezpečnostní nástroje umístěné nejenom na páteři sítě CESnet a infrastruktury CESnet, ale také v připojených organizacích, vytvořit prostředí, kde si ty jednotlivé organizace mohou ty informace zazdílet. Je to vlastně prostor, jak je dostat na jedno místo, jak je zanalyzovat a jak je potom nějakým vhodným způsobem distribuovat do rukou těch, komu můžou sloužit v oblasti bezpečnosti jako určitý indikátor toho, že má třeba zranitelné zařízení ve své síti nebo zařízení, které jsou zdrojem útoků a tak podobně. Taková drobná vizualizace toho, co ty systémy Varden a Mentat a vlastně ten sběr informací typu bezpečnostní událost a bezpečnostní incident znamenají, můžete vidět tam v tom sále na demo kybernetická válka, které vlastně vzniklo jako reakce několikaleté frustrace, kdy po teoretickém představování těch sběrných systémů a celkově těch bezpečnostních nástrojů jsem vždycky dostávala otázku na téma, tak nám to ukažte, ale ono se to hrozně blbě ukazuje, protože celé roky byl ten výzkum a vývoj soustředěný na to, aby jsme ty data dokázali sebrat, dokázali jsme je zanalyzovat, dokázali jsme je distribuovat a ne na tu vizualizaci. Takže teď jsme se to pokusili zvizualizovat, můžete se na to podívat prostřednictvím dema ve vedlejším sále nazvaném Kybernetická válka.
Další ze služeb, kterou nabízíme jak pro e-infrastrukturu CESnet, tak pro připojené organizace, jsou služby akreditovaného bezpečnostního týmu CESnet CERC, který v e-infrastruktuře, nebo měla bych říkat ve sdružení CESnet, funguje od roku 2004. Jehož primárním účelem je vlastně řešení a koordinace bezpečnostních incidentů, ale také vyhledávání zajímavých zdrojů informací v oblasti bezpečnosti a jejich distribuci, buď prostřednictvím e-mailových kampaní, nebo prostřednictvím seminářů, nebo prostřednictvím různých workshopů nebo webových stránek, blogů a tak dále. Z hlediska vlastně té bezpečnostní infrastruktury představuje ten tým něco jako point of contact v oblasti bezpečnosti, což třeba pro vás jako připojené instituce může být vhodné v okamžiku, kdybyste potřebovali nějakou asistenci ve fázi, kdy potřebujete začít komunikovat s někým, kdo vám působí nějaký problém, potřebujete se třeba nějakým způsobem domluvit s někým, kdo na vás útočí, nebo chcete něco vykomunikovat na národní úrovni nebo přeshraničně. Další takovou rodinou služeb v oblasti bezpečnosti, které vyvíjíme jak pro účely správy a infrastruktury a jejího zabezpečení, tak pro připojené uživatelské komunity a organizace, jsou služby forenzní laboratoře CESnet, kterou jsme začali vyvíjet v roce 2011 a která dnes poskytuje špičkové portfolio služeb založených na detailní znalosti operačních systémů, sítí, programování, to znamená schopnosti pošťourat se a analyzovat digitální data. Takže vlastně ty služby, které ta forenzní laboratoře nabízí, je analýza závažných bezpečnostních incidentů, kdy dokážeme institucím pomoci s rozebráním například nějaké nebezpečné situace, které byly vystaveni. Dokážeme provést analýzu napadeného síťového prvku, serveru, dokážeme odhalit vektory útoku, které byly použité pro průnik do infrastruktury, z čehož se pak následně odvíjí nějaký způsob nápravy. Další službou jsou zátěžové testy provozovaných služeb, kdy vlastně simulací, můžu zjednodušeně říct, DOS útoků, dokážeme otestovat, do jaké míry jsou vyladěné jednotlivé síťové prvky a služba samotná v oblasti toho, kolik dokáže zvládnout, když se na ní sesype velké množství požadavků. Další službou forenzní laboratoře jsou penetrační testy sítě a služeb, kdy se vlastně nejedná o nic jiného než předem domluvený etický hacking, kdy se skupina testerů snaží všemi možnými způsoby prolámat do testovaného prostředí, odhalit tam špatné konfigurace, zranitelnosti, chyby v nastavení a dát vlastně tomu testovanému prostředí nějaký náhled na to, v jakém stavu se ta služba nachází. V letošním roce jsme doplnili tady tuhletu rodinu služeb o služby, které jsou založené na používání sociálního inženýrství. Říkáme tomu testy s využitím metod sociálního inženýrství a nejde tentokrát vlastně o to, že by se testovalo zabezpečení serverů, služeb, operačních systémů, přístupových práv a tak podobně, ale testují se schopnosti lidí, kteří s těmito technologiemi pracují. To znamená, testují se schopnosti lidí rozpoznávat rizikové situace, schopnost lidí rozpoznat bezpečnostní incident, podvrženou stránku, kompromitované zařízení a tak podobně. Obvykle to vlastně vypadá tak, že třeba sérií podvržených e-mailů, které v sobě mají různé takové žížalky a cesty odvádějící uživatele na kompromitované stránky, vlastně ukazujeme, kde všude ti uživatelé chybují, jakým způsobem, co by měli zlepšit ve svých vědomostech, co by se měli naučit, čemu by se měli vyvarovat, ale především, jak vlastně tyto rizikové situace rozpoznávat a jak se jim bránit. Obě dvě tady ty posledně jmenované služby, penetrační testy sítě a služeb, jsou velmi oceňovanou službou, kterou nabízíme a zároveň je to také služba, která vzbuzuje obrovské množství emocí. Radost, vztek, frustraci, neštěstí, hádavost, protesty. A to je vlastně dobře. Všechny tady tyhle ty emoce, co jsem jmenovala, znamenají, že tu službu děláme dobře.
A já bych tady chtěla zdůraznit, že to, že v testovaných prostředích najdeme nějaké nedokonalosti a najdeme tam chyby, nebo že třeba v případě těch testů sociálního inženýrství nachytáme ty uživatele na nějaké neznalosti, není cílem to prostředí a ty správce dehonestovat, to v žádném případě. Cílem tady těchto služeb je těm správcům a těm organizacím pomoci a najít jim ty chyby a ty slabiny toho prostředí předtím, než to udělá ten reálný útočník. Takže já bych tady za sebe chtěla říct, že ode mě velký obdiv každé organizaci, která šla do penetračních testů, která se nechala takovýmhle způsobem otestovat a teď s tím pracuje, protože si myslím, že to je ten první správný krok pro organizaci, když chce dosahovat opravdové bezpečnosti a chce mít jistotu, že má to prostředí v pořádku, nechat se otestovat. Tak, vlastně tady od těchto špičkových služeb se odvíjí i naše taková další služba, která je založená na tom, že jsme připojeným institucím schopni asistovat v případě problému. To znamená nejenom předtím, než ten problém nastane tím, že jim provedeme penetrační testy, ale i třeba v okamžiku, kdy se organizace připojená do infrastruktury CESnet ocitne v nějaké problematické situaci. Třeba na ní někdo útočí, nebo někdo jim vyhrožuje, že bude útočit třeba s cílem znepřístupnit webové služby, nebo mají sami podezření, že by něco se mohlo stát toho typu, že nějaká jejich služba by mohla být znepřístupněna tím, že vzroste počet požadavků na přístup k této službě. Tady jsme připraveni pomoci celou vlastně řadou našich dovedností, které se rekrutují z toho, že tou bezpečností se opravdu prakticky zabýváme. Máme i ty nástroje a technologie, takže od konzultací, analýzy aktuálního stavu, zjištění toho, co se děje na síťové úrovni, návrhu možných protiopatření, předem připravení nějakých obranných mechanismů na bázi kvosů, filtrů, přes pohotovost na provozní i bezpečnostní úrovni, kdy vlastně jsme schopni dosáhnout toho, že skupina bezpečáků a síťařů je 24 hodin denně v pohotovosti a vlastně kouká do těch nástrojů a zjišťuje, co se děje, jestli už tam opravdu ten útok třeba nezačíná a tak podobně. Tak jsme schopni právě těm připojeným institucím, které by se v takovéhle krizové situaci mohly ocitnout, pomoci a jsme schopni a ochotní pomoci velmi efektivně. Tak, teď nezbytné legislativní okénko. Valí se to na nás v posledních letech ze všech stran, direktiv a regulace v oblasti IT technologií přibývá. Zákon o kybernetické bezpečnosti, NIS direktiva, která se do zákona o kybernetické bezpečnosti dostává formou novelizace a změnou vyhlášek k zákonu kybernetické bezpečnosti, GDPR, General Data Public Regulation, eIDAS, e-privacy a tak dále. Tohle všechno jsou vlastně legislativní rámce, které zvyšují nároky na provozovatele sítí a provozovatele IT služeb, aby se opravdu zabývali oblastí bezpečnosti. Myslím si, že v příštím roce nám ta situace ještě přituhne, až gestor pro oblast kyberbezpečnosti, Národní úřad pro kybernetickou informační bezpečnost, začne určovat podle novelizované vyhlášky ZKB nové prvky tzv. Kritické infrastruktury státu, kdy vlastně potom na tyto organizace budou kladené zvýšené požadavky v oblasti bezpečnosti, povinnost mít monitorovat síť, povinnost mít zabezpečenou. Takže chtěla bych zdůraznit, že jsme připraveni i na tady tuhletu situaci, kdy vlastně organizace připojené do infrastruktury CESnet se začnou dostávat do té situace, kdy budou zařazeny na ty listy kritické infrastruktury státu, vzrostou ty požadavky v oblasti bezpečnosti na ně. Jsme na to připraveni, jsme připraveni pomoci právě celou plejádou těch služeb, které jsem tady jmenovala, které jmenovali i kolegové v těch prezentacích přede mnou. Takže kdybyste někdo, nějaký zástupce z instituce, která má podezření, že něco takového hrozí, to znamená umístění dané instituce na KII, na list KII, tak neváhejte, nenechávejte to na tu dobu, kdy budete opravdu určeni tím gestorem, ale začněte se tím zabývat dřív a třeba jednou z forem, jak se tím začít zabývat, je přijít si o tom popovídat do CESnetu. Tak, hovořila jsem tady o službách, o našich schopnostech, o naší přístupu ke správě a zabezpečení a infrastruktury. Říkala jsem, že máme hodně technologií, hodně služeb, plus snažíme se také všechny ty naše vědomosti a zkušenosti využívat takovým způsobem, že pořádáme vzdělávací akce, semináře a školení, což bereme také jako vlastně součást celé té naší mise zvyšovat bezpečnost a zvyšovat gramotnost uživatelů. Takže já bych tady chtěla hlavně
hlavně vypíchnout seminář o bezpečnosti, který tradičně už několik let pořádáme na začátku února. Letos bude 6. února, 6. června, jak jinak 6.6. bude následovat seminář o IPv6. Na podzim budeme pořádat Security Fest, který je určen teda především pro laickou neodbornou veřejnost, říkáme, ale samozřejmě nebráníme v přístupu komukoliv, kde se snažíme volnou populární formou nacpat do lidí základní principy bezpečnosti a gramotného užívání IT technologií. A zvažujeme seminář o GDPR, jehož vlastně první kolo jsme udělali v září tohoto roku, na něm jsme slíbili, že ho v prvním kvartále 2018 zopakujeme a zatím jsme teda ve fázi, kdy to zvažujeme. Takže já využiju vaší účasti tady a zeptám se, kdyby CESnet udělal v průběhu prvního kvartálu roku 2018 seminář o GDPR, kde by se třeba podělili, jak se s GDPR vypořádal v infrastruktuře CESnet, kdo by měl zájem o takovouto akci? Jo, dobré, děkuji, pěkný feedback. Pak bych se už jenom na chvilku zastavila u školení forenzní analýzy, což je také věc, kterou jsme dali do provozu zhruba před rokem. Už jsme odkroutili 3 rundy tohoto školení, dvoudenního hands-on v laboratoři pod vedením zkušených školitelů, kde vlastně ten účastník získá nějaké základy v oblasti forenzní analýzy digitální dat. Aby se mezi těmi dny nenudil, pořádáme i večerní program, kde formou zábavné hry ala Jsem mladý nadějný hacker děláme něco takového jako Forensic Night, jsme to nazvali. Dále instituce k nám připojené můžou si od nás koupit školení z cyklu základy gramotného užívání IT a legislativní minimum, které poskytujeme na požádání a dle časových možností. A v přípravě máme kurz školení správa a zabezpečení Linuxového serveru, což je také školení, které vzešlo z mnohých požadavků z akcí tady tohoto typu, takže jsme se na to rozhodli reagovat a pracujeme pilně na tom. Tak, to je všechno, tady jenom pár kontaktů, kdybyste potřebovali vejít s někým do komunikace ohledně čerpání služeb, tak doporučuji oddělení péče uživatele, adresa služby CESnet.cz, kdo chcete pohovořit nebo oslovit mě, andrea@cesnet.cz. Děkuji za pozornost, omlouvám se za přetažení časového limitu a odezdávám.